Čus, jsem Šveríka a dnes Šveríku z dalšího Embru, konkrétně z dalších hasičů, tady samozřejmě Smaky. Čusík. Dneska lidi budu pokračovat dál, protože jste si evidentně o to strašně přáli, aby jsme teda natočili další pokračování. Minulý videjko bylo s velký úspěch, což za to jsme hrozně moc rádi. A dneska budeme teda pokračovat, koukám, že dokonce můžeme tady dělat nějaký blbosti s nějakýma autama zajímavý, abychom něco ničili, to nebudeme dneska řešit. Rovnou instantně vlezeme do nějaký ty mise a budeme teda se snažit zase dneska zachránit nějaký ty lidi. Takže pokud byste chtěli další pokračování, nezapomeňte hodit like a když by tady bylo dejme to nějakých klasických 800 likeů jako minule, tak by to bylo vážně úžasný a dáme další pokračování. Jinak už jsme si i s Maky koupili nějaký nový věci, viď Maky? Jo. Já jsem si i upgradenul tadyhle ten hasičský nástroj a... Tady můžeme používat jenom tyhle ty dvě věci. Tak jsi zdala, jsi to asi neupravila. Ne, já to mám upravený, ale mám, mám to červený. Aha, no já jsem si koupil jakoby jednu takovou nálož, která by nám měla pomoci v tom, že když to třeba potom hodím na barák, tak můžu prostě prostřelit celý barák a můžu vlézt instantně do baráku, jo. Ale teda, aby, jo hele, možná tady, aby tam šla k tomu ta elektřina, jak to no, máš sakra? No, já na to koukám, ale já nevím, kde je ten druhý kábel. No, já bych to bral možná odsud, ne? Jo, hele, hele, hele. Ale nevím, co jsme tím, jo, pozor, my jsme tím, vidíš tamhle nahoře, jak tam je instantně ta energie do toho dávaná. Do čeho? Do toho, no, jeřábu. A jak víš, že to jde do jeřábu? No to vidím. Okay. A Ečkem prej můžeme teda brát věci, tak co takhle, kdybych to hodil takhle sem. A má skočili sem a přeskočili to. Easy. Dobře. Maky neumí skákat. Vidíš tady ten jeřáb, že je elektrizovaný, takže evidentně už funguje. Jo, on nám právě schodil tady ty věci sem. Takže my momentálně teda můžeme se dostat asi někam elektřina. Dál. Jenom teda jako nevím, jak se sakra máme dostat jakoby, nebo kam se konkrétně teda máme jako dostat. Nevíš? Ne, nevím. Sam? To je trošku divný. Jo, takhle přesto, chápu. OK. Proč mi přijde jako kdyby tohoto byl nějaký tutoriál? Už tam je elektřina! Do ajzlu! Já ji vypnu. Je vypla. Dobrý, tak můžeme pokračovat dál, jako teda nechci říkat, ale já měl takový dojem, že tady budeme dneska zachraňovat lidi, ne že budeme mít takový v fozovkách tutoriál. Já to vypnu, je to vyplý. Dobře. Jo, počkej, ale to musím mít zaplý, viď? Ještě ne. Jo, ale pozor, tady nás právě učí jakoby tutoriál na to, abychom teda se učili, koukej. Jo. Že jako kov je vodivej. Jasný. Zajímavý, že nás učí novinky tady takhle, jo. Už má tady to zase všechno hoří. Maky máme jít asi sem tady dolů. Už má tady to pece jí hoří pa jak hovado. Joha je. Tohle to je docela zajímavé, jestli něco k tomu bylo, ok. Tohle bude celkem zajímavý, jak to máme sakra všechno asi uhasit. Já se mezi tím rychle kouknu, kde jsou momentálně teda dal. Jo, ty lidi tady teda severně žádný nejsou, ne, protože... Ne, my se máme dostat sem. Dobře, tak běž. Vím, že mi potřebujeme tohle otevřít. Jo, jasně, takže tam vidím kabel nad tím, hele, vidíš to tamhle? No. Kabel jde sem, tady za rohem, jasně, tady už je elektřina, tak potřebujeme něco kovovýho, co by mohlo vodit. Ty barely. Jo, ok, dej to k tomu, ještě blíž, ještě vezmem další, ještě jeden, bys možná stačil. Ne, ještě jeden, stop to. Jo, pust to, vodí to, jo. Můžeme jít zpátky, tak, safe zona, okay. Next, to bylo jednoduchý. To bylo fakt jednoduchý, ty krásl. Ok, tak jsme se teda naučili další věc. Jo. Dostali jsme nějaký prachy? Přesně. 200 jsem za to dostal. Jo, No, aspoň něco. Naučili jsme se teda novou věc, získali jsme další plamínky, takže se nám odemkli nějaký zase nový další lokace. Takže, mohli bychom jít konkrétně tady třeba na tohleto rescue mission, easy, accept job, dáme si starter kit a jdem se to vrhnout. Krása. Ano. Tak jo, máme to tady. Co máme za úkoly? Rescue all citizens. Jo, tamhle máme lidi. Máme tady lidi, máme jich tady celkem dost. Jo, jak hovado. A máme zároveň najít nějaký ten bonus cash, takže jdem se do toho vrnout. Takže tohleto, dobrý den, už jsem vevnitř. Já rozbíjím okna. OK. Jo, tady mám týpka. Pojď sem, mám jednoho, jo. Aby se to vyvětralo. Vyvětraj to, i když, ale pozor na to, Maky, že když je u ohně kyslík, tak to začne víc hořet. Jo, pš, to nikdo nevidí. A to pozor zase, jako lidi, jo. A tady jsou samý odpadky. No, tak to právě nejvíc hoří. Dobrý, dej, já to uhlasím trošku tady, jo, aby se super, neřeklo. Jak se vám zbavit tohohle hnusu? Ty vypni, čeho?
Okno jsem tam otevřela, tak já jdu nahoru. Jo, tady máš ten. Aha. Tady máš kabel, už jsem to udělal. Oh, mám prachy. Super, já jsem dal pryč ten smog. Něco bouchlo? Nevím, co bouchlo. Jestli něco bouchlo, tak jsme v řiti. Já už budu dalšího týpka, jo? Dobře, tak já jdu radši nahoru. Jinak rescue, ta optional quest je, že máme zachránit všech 8 lidí, co tam je, jo. Máme teďku 2 z 5. A samozřejmě bonus cash, já už ho tam dávám, jo. Ten bonus cash je 100. Kej, týpek tady úplně už hořel. Ah, good work now for response. Až tak, jo. Jo. Jak ho bere? Bože, rychle. Ale to bylo úplně jedno, že komu hoří zadek, jo. Kam mám ty týpci? Jo, tam nevím, je dávat. Elektřina, dobrý, vyplo. Tak, já to tady takhle trošičku uhasím, aby se neřeklo. Ty kráso. Tady to teda jako... jsou takové otravné. To už je jako fajrák pěkný. Já jdu radši ještě vejš, jo. Ok, já tady dám breaching charge, dobrý, nice. O, takhle to je dobrá věc, to nic na tě mám zničit ty dveře, nemusíte se o to starat, čau. Nice, tam to jsem, tady máme ženskou, která jo, tady aha, běhá. Aha, už vím, co tady bouchlo. Co? Tady jsou totiž takový barely, co dělají bum. Jo, takže tam někdo skladoval nějaký palivo, jo. Yeah. Jo. Já už tahám jednoho člověka taky do, protože už mám vůbec mít 4, jo. Hele, šup, je tam, super, máme 4 z 5, takže úplně v pohodě to stíháme. Dojdejte. Jo, tady mám toho týpka. Jo, jako můžeme zachránit úplně totálně všechny, jestli chceš. Chceš? Je, tak jo, to mi nevyšlo. A nebo se na ten zbytek vykašlem. Hele, mám týpka, běžím ven. Šmaria, celá koupel nahoří. Sakra, bonus cash, ten nesmí schořet. Rychle zpátky. Ten týpek už tam jako tak trochu ležel, jo, upřímně. A, že se mu motá šiška. Jo, bonus cash máme taky v pohodě. Hele, máme 2x bonus cash, jo. Jo, jo, jo. Jinak nevím, jak se teďku mám dostat dokrát vejš. Po schodech musíš víc toho celého barák bytu. Jo, tady. Aha, jo, tohle to tady bouchalo, plyn. Je, elektřina, sakra, probíjí zase. Hele, tady jsou taky prachy. Bere. Ty mě můžeš i vyhodit. Je. Fkem. Ečkem. Já myslím, že Fkem ne. To nevím, já to zkoušela Ečkem. WTF? Kdo to tady sakra bydlí, bože? To je šílený. Už má takový oheň tady všude. Už to tady hasím. Už to hasím. Kde je ten poslední člověk? Má, no, já poslední, už ho mám. Poslední, ještě nemáš jednoho, jo? Ne, vždyť jsem už jeho dala pryč. Jo, já beru těch 8, víš, ještě. Joha, takže jeden mrtvej, teď ho vidím. No tak na to kašlu, maky. Já rychle utíkám, tam na to kašli. Tam je to tak rozfajrákovaný, že to nemá smysl ani. A byl jsi i vejš? No tam to ani nejde. A hlavně tam už byly i mrtvoly, takže to nešlo. Aha, takže tím pádem příště musíme začít od úplně hořejška. No, možná by to bylo lepší, ale každopádně má to, takže rescue, jdeme sem a jo. Auto máme tamhle, pardon, já jsem šel do něčeho jiného. Takže, kam co mám chceš teďko? Do toho modrýho musíš. Do modrýho? Tak jsem tam byl správně, jo, tak byl tam film. Dobře. Demencem. Do auta se dávají drahý věci, ne? Ok, nice. Ok, client rating, no, 3 plavinky z 5, no. To nevadím. Prej, well, at least you got me out. Prej, aspoň jsi mě zachránil. Je to pravda. Co by taky chtěli. To je pravda, jako, co jako by jako takhle chtěli. No. Dobře, takže to máme teda taky hotový. Jinak zároveň se nám vždycky tam ještě odemkne nějaká ta nová challenge, takže můžeme mít plus 2 nový plamínky, jo. A na to teďko kašlem. Dobrý, chci si něco koupit, máme 790, nebo upgradeovat. Já jsem si upgradela. Já si taky dám možná upgradeíček. Vy si vlastně tady můžete všechno možný upgradeovat, takže já si dám low impact steam. Decreases the force of the water jet, you can spray things without pushing them. Oh, ok, nice. Parádička. Když on ten high impact je možná lepší, se spíš říkám. Ten si možná asi nechám. Ok, a můžu si upgradeovat třeba sekerku? Mělo by to jít. Jo, jde to. Lepší ale hlava. Aha, za 1000. Mhm. Za 350. A dokonce i ten breaching charge, dám, že faster detonation. Ano, děkuji. Tak, super. Takže tohoto bychom měli. Dáme mapu, dáme novou challenge. Ale vylepšila jsem si ten svůj tablet. A dala jsem si tam medical tu. Jakože je, v jakém stavu je ten člověk. O, to se ale se hodí. To se celkem dost hodí, takže to je dobrá věc. Tak jo, já se připravit na další misi. Tentokrát bychom měli asi zachraňovat lidi v restauraci, co jsem tak teďko viděl. Takže prostě nějaká restaurace začala hořet, což není moc dobrý. Jdem tam, jsme tady, jo. Okej, těch tam je jo, no. Já jdu nahoru, jo. 6 jich musíme minimálně zachránit, já jdu dolů. Takže, breaching charge. Ty krásu, sakra, tam dal ten vítr. Takže, hele, jeden člověk, samozřejmě bonus cash taky můžeme najít potom. Hele, rovnou takhle budu instantně házet. Ježiš, já jsem do něj sekla. Ježišmarja, takhle to vědí vypadá, když pak je chce zachraňovat lidi. Já jsem do něj sekla sekerou. Ale to bylo fakt omylem. Jo, jasně.
Ale je naživu. To je hlavní. Já musím úplně nahoru. Tak, já to tady hasím dole trošku, aspoň, abychom se tady teda mohli nějak vůbec reálně pohybovat. Čtyři trampolína? No, protože můžeš házet na trampošku. Mhm, bohužel já se z toho nedostanu. Hele, oheň tady už se celkem dal. Dá se jako tady celkem jako v pohodě přežít tady u toho ohně. Já mám dalšího týpka, hodíme ho tam. Dobrý, oheň je teda jako docela všude, no. Asi půjdu teda taky nahoru. Chceš pomoct tady někde? Dobrý, mám ho, mám další. Ty krásu, tady to teda docela jede. Rychle hasíme, hasíme. V pohodě. Tak, cajk. Nemám tady nikoho. Jsou nějaký další lidi. Proč je přímo pode mnou ten týpek? A jak se máš zase dovnitř? Nevím. Možná tudy? Jo. Já to je bonus cash, tak to nic. Bereme bonus cash a utíkáme. Z tomáka hezky. Jo, ona je tamhle nahoře. No to už je teď jedno. Já už je mrtvá, viď? Ne, to je úplně v cajku právě. Aha, tak škoda. Tak já jdu teda tady. Jo, jednoho tady mám nahoře úplně. Tudy, on by měl být teda tady někde. Jo, možná tady tudy, hele. Jo, ženská. Dobrý, tak mám jí. Zachránil jsem jí, doufám, že mi neuhoří děťko v ruce. Dobrý, bude mít teda 5 z 6. Já mám 6. a ještě mám 7. nahoře. Ok, tak já ti jdu tam helpnout nahoru. A nahoře je to v pohodě, ty si to tam spíš dělej. Jo, vidíš, oni se ušetří dole do hajzlu. No. To se mi celou dobu tady neukazovalo. Jak se tam mohla dostat? To musím nějak obejít, ne? No, asi. Kudy, sakra, tady možná přes tohoto? Jasně. WTF? Ono jim tady má všude se stříká nějaká ta. Nějaký olej tam, ten žhavej, víš co? Uj. A oni tam u toho na tabletu prostě v pohodě si tam něco hrajou. Jasný. Prostě, co já tady se o to budu starat, prostě o hořící olej, ne, to nikdo nechce. Dobrý. Tak já jdu k tobě dolů, protože... Aha, já tam mám právě ještě poslední dva, to jsou všichni. Teda akár krom bonus cache, no, ten, no, ten olej jde na mě, bože. Dělanej olej, běž pryč, ne? Já mám chcípnul s tím olejem. Týpek. Dělej, pojď. Ečko, tak. Jak se tam dostanu? Musíš jít ze strany. No, ze zadu. Aha. Krásno, tady toho římáky, pojď ke mně. Vidíš mě? Já vidím. Hele, jeden. Vem ho a běž. Jinak bonus cash jsem teda našel jenom jeden, jo. Takže snad to nevadí, že budem mít málo peněz. Nevím, jako jedině nahoru mě to napadá, ale můžem na to už kašlat, máme všechny lidi. Právě, já si myslím, že máme kompletně všechno. Dobře, tady jdem na lidi. A máme to hotový. Tak jo, to bylo jednoduchý celkem. No, 5 plamínků z 5. No vidíš, a jenom jeden cash tady byl. No tam je jakože jednička lomeno otazník, no takže... Ale počkej, bychom za to dostali 900. Ty jo. To je hodně dobrý. To je hodně dobrý. Paráda. Tak to se nám teda docela dost dobře podařilo teda, abych se přizdal. To je fakt. A můžeme si rovnou upgradeout nějaký možná věci, ten gear. Počkej, i vlastně nějaký oblečení potom si můžeme možná koupit, ale spíš bych to viděl asi nějaký ty věci, co si můžeš upgradenout, jako například ten, tak si koupila Maki, jo, ten Medical Analyzer to bylo, viď? Jo. A nebo potom i Hydrovision tam potom máš nějakou. Jo. Můžu si dát všechny, jo, můžeš všechny věci najednou si dát. Dobrý, tak jo. Dobrý lidi, já bych to tady dneska asi ukončil. Příště, když tak budeme pokračovat zase dál tady v nějaký další misi. Wayside Way. Anebo Barrel Factory, takže když tak půjdeme do nějaký továrny, kde budeme teda muset něco taky takhle nějak jako tam hasit. Takže asi tak, doufám, že se vám velmi líbilo, pokud to like a uvidíme se příště o pokračování. Zatím, čus. Čus, tadaaa.